Hej, Karilo, vidíš to? Co jako? Tam snad něco hoří, ne? Vidíš ten kouř? To není kouř, to je prach. Prach? Jo, to by mohl být prach. Pane, máme tady ruské tanky. Je jich spousta a míří sem. Ježíši, víte to jistě? Naprosto. Tato medvěde, tady je hlídka Šapo. Naléhavě potřebujeme obrněnou podporu. Opakuji, naléhavě obrněnou podporu, přepínám. Slyšeli jste mě? Tato medvěde, máme tu sovětské tanky blížící se k našim pozicím. Jedou přímo na nás, přepínám. Thank you.
Print 0-5-5-0-9-4. Fire. 7. Back. Move to grid 0-3-7. Right. 175 meters, front! Soldier, 100 meters, front!